V Chebu býval pivovar, který vařil řízné a chutné pivo téměř přes 125 let. Bylo známé po celém světě. Plzeňský Prazdroj, poslední majitel chebského pivovaru jakožto monopolní výrobce piva, měl zájem z pochopitelných důvodů prodávat na Chebsku pivo své. Jednoho dne bylo rozhodnuto šéfy plzeňského gigantu o totální likvidaci nepříjemného konkurenta. Sládkové a pivovarští se rozešli, zařízení se za směšné ceny rozprodalo a historický objekt pivovaru měl být srovnán se zemí. Na vzniklém prostoru měl být postaven supermarket. A teď pozor, zvrat ve vývoji děje. Plzeňocentristům se v poslední chvilce rozsvítilo v jejich pomazaných hlavách a svá scestná rozhodnutí změnili v následující verdikt. Prostory téměř zbořeného pivovaru se zrekonstruují a vybaví se špičkovým zařízením z nejmenované zámořské velmoci. Několika chebanům jsme položili otázku, co si myslí o znovu obnovení výroby chebského piva. Dobrý den, pane majiteli, co si myslíte o znovu obnovení výroby chebského piva jako majitel restaurace, která je velmi hodně navštěvovaná? No co si myslím, že by se to mělo zpátky vrátit do původního stavu. Bylo chebské pivo velmi konzumováno, nebo jak jste to viděl jako majitel restaurace? No, hodně bylo konzumováno, protože jsem taky jezdil u pivovaru, takže o tom vím trošku víc. Chebské pivo bylo vyhlášené. Takže byste přivítal skutečnost, kdyby chebský pivo byl znovu obnoven? Ano, samozřejmě. Dalšího hosta máme tady konzumenta tohoto skvělého moku. Co si myslíte o obnovení chebského pivovaru? Je to možný? Bylo by to v reálu? V reálu jako pro český občany nebo pro lidi z Chebu určitě, ale nevím, jak to je v Plzni. Jak si to myslí akciová společnost v Plzni. Ano, a pan majitel restaurace, co si myslí o této otázce, o této problematice? V každém případě by se to mělo obnovit, protože několik desítky let ten pivovar fungoval a živilo spoustu lidí tady v západočeském kraji. Ale si plzeňský pivovary, gigant, no tak prostě zrušili tyhle ty malé pivovary kolem sebe, aby měli asi kšeft loni. Takže byste souhlasil, kdyby v Chebu opět pivovar fungoval? No, v každém případě. Děkuji. My jsme v další chebské restauraci, pivnici, která je velmi oblíbená. Já bych vám rád položil otázku. Jste proto, aby se opět v Chebu obnovila výroba piva? Chci, aby to bylo obnoveno zpátky, to, co bylo, protože chebské pivo bylo dobrý. Chutnalo vám chebské pivo? A šel by, kdyby bylo chebské pivo, tak jdu na to znovu a ne jsem na ten Radegast. Ano, a jaké pivo teďka pijete? Radegast. Děkuji vám. Co vy si myslíte o znovu obnovení chebského pivovaru? Já jsem pro, protože chebské pivo bylo dobré. Bylo dobré a vždycky jste ho píval? Jistě. Děkuji vám. Naše třetí zastavení. Co si myslíte o znovu zavedení výroby piva v Chebu? Já vám můžu říct, vážený pane, akorát jednu věc, protože tohle, co se tady děje vůbec tady v té oblasti, že se rozprodávají věci, ničí se, na co se přijde, proč ten chebský pivovar tady nemohl existovat. Vemte si, co to stojí, jenom ta cesta třeba, řekněme, z Plzně nebo z Karlových Varů sem. Jo? A chutnalo vám chebské pivo? Chebské pivo bylo velice dobré, skutečně bylo výborné pivo, které se vyváželo i do světa. Ano, a my tady máme ještě jednoho přímého účastníka, který v pivovaru pracoval. Vy jste pracoval v pivovaru, jak jste sdělil, 20 let. Co si o tom myslíte? Z půl roku 20 let. No je to lumpárna, no, že to nechali takhle zrušit, že jo. Bylo tam hezky, pivo vařili dobrý, práci mělo hodně lidí zajištěnou, dneska ty lidi jsou porozházený po různých tělech. Nevím, je to škoda. A vy vaříte neustále pivo někde? Ne, já jsem přešel jinam, do Patrnáctí taky, ale jinam. A chutnalo vám chebské pivo jako pivovarníkovi? Chutnalo nám moc, chutnalo. Byli tady dobří páni, jak se říká, jak sládci, tak kteří vařili pivo.
Naše čtvrté zastavení, ptáme se, prosím vás, byl byste pro obnovení výroby chebského piva v Chebu? Já bych pro obnovení chebského piva byl úplně na 100%, protože chebský pivo bylo dobrý, jo. A mrzí mě, že tady v Chebu je krásný pivovar, který se zrušil a dali to někam do Varu, jo. Protože chebský pivo bylo opravdu dobrý, jo. Další klient, prosím vás, a vy? Já si myslím, že vlastně státní jako biznis zničil malé věci, ale každý město mělo svoje masnu, prádelnu, čistírnu, pekárnu, pivovar, masnu. A proč my, Cheb, který má takovou tradici, najednou to nemá, když má krásný pivovar, krásný sládky, perfektní a najednou nic? A jaký je váš názor? No, chebské pivo byl jeden z nejlepších třeba. Mělo si to nechat město a nechat takhle zaprodat, jak to udělal jako plzeňské monopol, podle mě. No. Jaký je váš názor na obnovení výroby piva v Chebu? Já myslím, že by to asi netratilo. A můžu vám říct jenom jednu věc, která se mi osobně stala. Jsme měli oslavu na zahradě a potápěli jsme v koši piva. Prostě nějakým způsobem jedna lahev asi upadla a jednou za 3 roky za cudna se čistí. Při čištění jsme objevili to jedno pivo 12 Plzeň, korunkový uzávěr zrezavělej, otevřeli jsme pivo, to nemělo chybu, to bylo jak křen. 2,5 roku minimálně leželo ve stupu. A bylo to chebské nebo plzeňské pivo? Chebská 12. Chebská 12, výborně, děkuji vám. Další otázka, další host, jste pro výrobu nebo znovu obnovení výroby chebského piva? No jestli pro obnovu, ale já jsem si už zvykl, v podstatě na ten Budvar jsem si už zvykl, takže jako jestli obnovit nebo neobnovit, to tam se nemůžu. Nemůžete říct, děkujem pěkně, další názor. A vy, prosím? Já bych proto byla. Ano. A z jakého důvodu? Protože si myslím, že když to tady bylo, bylo to lepší. Děkujem. Další zastavení, jste pro výrobu nebo znovu obnovení výroby chebského piva? Samozřejmě, protože chebský pivo bylo jedno z nejlepších. A co vám na něm chutnalo? Jiskra nebo mělo to zvláštní chuť? Mělo to šmak. Vy jste také pro výrobu znovu obnovení? Samozřejmě to. A vy? Taky. A Jardo, my se známe dlouhá léta, jak to vypadá? Co tvůj názor? No, Budvar je lepší, ale chebský bylo taky dobrý. Ano, děkujeme. Co byste tomu řekl, kdyby se obnovila opět výroba piva v Chebu? No, zaráží mě jedna věc, že vlastně pivovar zavřeli, chebský. A dováží vlastně z Karlových Varů a z Plzně se dováží rádoby chebské pivo. A za chebské pivo se to prodává, no. A chebské pivo vám chutnalo? Já už ho piju. Chebské pivo piju 12, 15, 18 let. Takže vaše otázka na to je jednoznačná, obnovit chebský pivovar. Chebský pivovar by bylo záhodno obnovit, protože zarazila mi i ta věc, že vlastně jako v celý podnik vlastně se renovoval a pak se zrušil. Takovéto napravení chyb nebývá v naší společnosti na denním pořádku. Realita je však daleko jiná. Vyvolali jsme u vás pocit absurdity. Pivovar v Chebu není a nikdy již nebude.
jeho ksicht tak ta kamera nevezme, víš, on není fotografický. No.